Zdravím, dneska se v rychlosti podíváme na další dva AI generátory obrázků. Jsou jimi Dream Studio a DALL-E 2. V budoucnu se pak ještě mrkneme na Art Breeder, ale tomu bych dal samostatný video, protože funguje trošku na jiném principu. Jinak tady bych chtěl ještě ukázat, jak nám tady ty AI generátory můžou být nápomocný při výrobě naší hry. Mluvil jsem o tom v jednom z mojich videí a tady máme krásný příklad. Když si tady typus nechá vygenerovat nějaký obličeje, dokreslí tam nějaký detaily, který chtěl, a pak to zrovna nechá přegenerovat na nějaký styl, aby mu to tam sedělo. Vypadá to obstojně a hlavně ušetřil hromadu času. Ale teď už pojďme rovnou na to Dream Studio. Takže najdeme ho na beta.dreamstudio.ai, ale taky klasicky tady v popisku videa. Musíme se tam zaregistrovat, ale jde to taky samozřejmě rychle přes Google účet. Jak jde vidět, je to ještě v betě a máme tady takovýhle krásný interface. Na rozdíl například od Midjourney, který vlastně funguje v Discordu. Mimochodem o něm jsem udělal taky krátké video. Takže Dream Studio je vlastně zdarma, ovšem pokud si ho stáhnete do počítače, pokud to budete tady dělat přes ten prohlížeč, tak stojí cca 1000 obrázků $10. Na začátek máte ale 200 kreditů zdarma, ty se ale jinak než nákupem nedoplňují. Vlevo se nachází menu, máme tam Dream, to je to, kde se generuje. Pak tam máme History, to je historie našich obrázků. Tam ale pozor, když si v prohlížeči vymažeme cache, tak o ty obrázky přijdeme, protože ono si to ukládá vlastně do toho cache. Pak tady máme guide, co je vlastně takový návod, jak psát ty klíčové slova, jakože máte napsat prostě styl autora a tak dále, je to docela přehledný. Pak tam máme social, nejčastější otázky a support, to nás teďka nezajímá. A vpravo můžeme nastavovat šířku obrázku, výšku obrázku. Všimněte si ale, že čím větší rozlišení, tak tím je jakoby ten obrázek dražší, že už pak nestojí jeden kredit, ale víc. Dál tady máme záložku CFG scale, což funguje tak, že pokud si vygenerujeme obrázek, jako například tady domeček Santy Clause, tak pokud dáme CFG scale úplně doprava, tak by se to mělo držet téhle předlohy, jakože co se týče stylu a těch věcí, co tam je. A neměl by ten další vygenerovaný obrázek být až příliš vzdálený. Takže vyzkoušíme. No, ok, dejme tomu. A teď, když to zkusíme dát úplně na druhou stranu doleva, tak by se ten obrázek měl hodně odlišovat, že ta generace bude zase úplně náhodná. No, super. Tak je úplně jiná, vidíte to. Takhle jsem si Santu v domeček teda nepředstavoval. Dál tady máme steps. To je v kolika krocích se nám to jakoby generuje, že čím víc kroků tam dáte, tak by to mělo být jakoby detailnější a jako víc propracovaný. Moc mi to ale nepřijde, je to zbytečný tam dávat, akorát to stojí víc kreditu. Tady máme number of images, což je vlastně dobrý, že nám to generuje více obrázků najednou a my si pak můžeme vybrat, který se nám líbí nejvíc. Pak tady máme model toho AIčka, jak to vlastně bude počítat. V tom jsem se nějak nehrabal, vždycky jsem to nechal jenom to původní, ale můžete vyzkoušet. Dále tady máme seed, což je vlastně takovej kód toho obrázku, který se vygeneruje. Dobrý je to v tom, že pokud už nějaký obrázek byl vygenerován a známe ten jeho seed, tak ho tam můžeme napsat a ono to pak jakoby naváže na něj. Můžeme si to rovnou vyzkoušet. Na stránce lexica.art najdeme obrovskou knihovnu vygenerovaných obrázků a najdeme zde také jejich seed a slova, které autor použil. Takže já si tady třeba napíšu warrior jako bojovník. A vybereme třeba tady tu s těma helmama, to, tady to bude pěkně vidět. Takže máme tady takhle pěkně ty helmy. Tady vidíme ten seed, ten si skopírujeme. CFG scale dáme samozřejmě úplně naplno, aby se nám to moc neodlišovalo. Chceme, aby to byl podobný styl. Skopírujeme si taky tady ty slova. Klikneme Dream a... No, čekal jsem to hezčí, ale určitě blíží se to k tomu. Zkusíme to ještě jednou, já tady dám, jak jsem předtím říkal, ten number of images, tady dáme aspoň 3. Zopakujeme a teď už je to teda pěkný. Teď to vypadá už pěkně, takhle jsem si to nějak představoval. Jinak tady máme ještě možnost nahrát nějaký svůj obrázek, na který se bude snažit ta umělá inteligence navázat, tak to si ještě taky vyzkoušíme. Já si tam nahraju tady tu stařenu a najdu si tady nějaký ty klíčové slova. Třeba to robota, uvidíme, co to udělá, dáme to tam. Tak jsem zvědavý. No, tak jde vidět, že ta póza vlastně zůstala a jenom nám to překreslilo jakoby ten styl. Jako určitě se s tím dá víc vyhrát a může to dojít k nějakým zajímavým výsledkům. Každopádně, pokud byste si tady chtěli generovat nějaký ty obrázky, tak doporučuji nejdřív navštívit ty stránky Lexica, tam si najít plus minus, co hledáte a začít prostě od těch slov, co tam jsou a od toho seedu. Je to přeci jenom takový efektivnější způsob, než to tam random psát, ale zase je to aspoň takový zábavný, že nevíte, co z toho vyleze.
Teď si ale vrhneme na DALL-E 2, která je asi nejznámější, bych takhle řekl, z těch AIček. Najdeme to na openai.com/DALL-E 2. Odkaz zase v popisku, ať to tam nemusíte psát. Opět je potřeba se zaregistrovat, ale opět to jde zase tak, že se tam logneme přes Google účet, je to nejrychlejší. A tady to vlastně funguje dost podobně, jako u Dream Studia. Máme ale více omezené možnosti, protože tady můžeme psát buď to slova, anebo nahrát obrázek, toť vše. Co se týče kreditů, tak na začátek dostaneme 50, ale na rozdíl od Dream Studia se nám každý měsíc 15 kreditů doplní. Tyhle doplněné kredity ale mají životnost pouze jeden měsíc. To znamená, že free kreditů nikdy nebudete mít víc jak 15. Pokud si tady kredity koupíte, tak ty mají životnost jeden rok, potom se vám taky vymažou. Když ale porovnáme Dream Studio a DALL-E, tak je tam velký cenový rozdíl, protože když to zhruba přepočítáme na stejné množství kreditů, tak zatímco nás u Dream Studia stojí 1000 obrázků nějakých 250 Kč, tak DALL-E nás 1000 obrázků přijde na nějakých 750 Kč, takže ten rozdíl je tam docela velký. Tak jo, pojďme si tady zkusit něco taky vygenerovat. Takže já schválně si tady vezmu nějaký slova zase tady z téhle stránky. No, čekal jsem něco jiného, ale jako trochu zajímavý to je. Tady můžeme ještě kliknout varianty a tady máme výsledek. Takže vidíme, že trošku je to jiný, jakoby než to Dream Studio. Na závěr si vyzkoušíme ještě taky malý srovnání. Blíží se ty Vánoce, tak si tady vygenerujeme co takhle zombího Santu. Takže uvidíme, co na to Dream Studio. Tady takovýhodle zuřivce. A teď si pojďme, když použijeme stejné slova, co vygeneruje DALL-E. A vidíme, že ty styly se celkem dost liší. Zkusíme ještě pár testů. Na závěr tam ještě zkusím přidat tohohle autora, protože to je taková záruka prostě kvality. No, já myslím, že mám jasno. Alespoň co se týče digitální kresby, konceptu a tak, jednoznačně vítězí Dream Studio. Vypadá to prostě pěknějc, je to levnější. Dokonce i zadarmo, když si to k sobě stáhnete, že vám to bude generovat váš počítač. Každopádně určitě doporučuji vyzkoušet, porovnat, využívat. Ještě jsem zapomněl na takovou malou věc, a to je, že pokud tam budete psát věci typu naked, tam budete chtít generovat nějaký nahatý obrázky, hambatý nebo brutální, tak tam mají docela silnou cenzuru. Někdy mi přijde, že ta cenzura je až moc jako drsná, že tam je jenom svlečený chlap do půl těla a už mi ho prostě zamažou, ale tak to teď momentálně je. To by bylo vše, mějte se, čau!